Dámy a pánové, vítejte u našeho 23. pártu z naší série Resident Evil 2 Remake. Každopádně, v minulém pártu jsem tam měl tak trošku problémy, protože tady byla ta šachovnice, samozřejmě hradky z figurky, lépe řečeno, takže jsem měl tak trošku problémy. Nicméně, to jsem tak nějak zvládnul, bylo to celkem jednoduchý, jenom prostě stačilo tady chvilku s tím šaškovat a ty figurky nasměrovat tak, abyste se dostali z těch chodeb, z těch místností, tím stylem, abyste prostě, když půjdete ven, tady těmi dveřmi, tak abyste ty figurky zase měli u sebe, že jo. Každopádně, nebylo to nic náročného, ale zbytečně to zdržovalo let's play, takže už to máme za sebou. No a můžeme se vřele pustit do dalších kroků a dalších problémů, co se tady naskytnou. Každopádně trošku jsem předbíhal mimo záznam, takže je evidentní, že nemám žádný náboje, samozřejmě máme tady novou hračku, což je ten paralyzer, ještě nevím, jak to funguje, takže jsem o to potom sakra zvědavej, každopádně mám jenom 3 náboje, takže to je taky sakra nice. OK, jak říkám, nepředbíhal jsem nějak extra daleko, jenom jsem prostě tady seběhnul dolů, tady jsem vystřílel ty šmejdy hnusný, velký slizký. A tak nějak jsem prozkoumával, co se dá dělat, co bych měl dělat, abych zbytečně prostě nebloudil. Protože to je sakra otravný, když se člověk dívá na let's playera, který bloudí a neví kudy kam, že jo. OK. Takže tohle to máme v pohodičce. Claire je zatím nějak značně zraněná, koukám. Jo, je zraněná. Ale ještě nebudu plejtovat kytičkama, to je ještě zbytečný. OK. Takže vyběhneme z šupky dubky. Tak, a teď jak bych měl jít? Tudy má vlastně ta kliková páka, tam je rozbitej ten... no, zkrátka to, kam to patří, takže tam tudy neotevřu. Takže já to musím celý oběhnout. OK. Takže šupky dubky, tady by to mělo být v pohodě, tady jsem zastřelil týpka, který tady obtěžoval. Nic zajímavého, zkrátka. Tak, jo. Měl bych jít sem dolů. Tady vyleze jeden sliskej velký, že jo? Jo, je tam. A tam já stejně nepotřebuju, takže pohodě. A vlastně, další krok je jít sem. Jsem zastrčil tu páku, odevřel jsem tyhle dveře, takže nic zajímavého. Fajn. A vyjedeme výtahem nahoru. Tak, a tady už to začínalo být takový zajímavější. No, nebudu říkat. OK, pozbíráme tady různé věci. Což by měl být... film, jestli se nepletu? Měl by to být film, že jo, na vyvolání. Jasně, ale nemám místo. OK, takže si vezmeme tady rozšířený inventáře. Další 2 sloty navíc. OK, to chceš. A nějaký náboje do 45. To bych mohl rovnou naládovat. Láduj to tam, Claire, vůbec se toho neboj. Super, super. Tak a tady máme, vezmeme ten filmík. Oh yeah, a ještě by tady něco mělo být. Nerad bych tady něco přehlídnul. Ne, vypadá to, že v pohodě. OK. Oh, zombičci se probudili a tenhle taky. OK, no tak jak to uděláme. Vezmeme si tady naši krásku. Mrt, hlava, rasračku. Ten už leze, výborně. To je taky jedna, pěkná, a ještě jedna zpětně, OK. Tak, pojďte, zahrajeme si zase na... No cože? Na jednu ránu? No ty vole, z 45, to vůbec není špatný. Tak, padej dolů, s tou se nikdo nebaví, fajn. No, tady máme další šachověci, takže, nebo teda figurku, tak ho rovnou vyšleme nahoru, papa, baby. Ačkoliv on když stane, tak on stejně spadne za mnou dolů. OK, takže já mám vlastně klíček, tenhle ten, od té kanalizace, tak to rovnou šoupnem semka. A to by mělo fungovat vlastně směrem, že abych se dostal dál za tyhle, kde jsem vzal tu figurku, tak to vlastně tudy má nevezmu, protože bych ji tam musel vrátit, což já nechci, a já to vlastně musím vzít tudy. Je to prostě zkrátka jak za Leona, no, nic se nezměnilo. A střelný prach. To bude horší, no. To bude horší s tím místem, prostě. Tak, další náboje do 45. Ach jo. Nejde to rovnou zkombinovat? Nejde, no.
Sakra, tak co bych mohl vyhodit? Vlastně de facto asi nic, takže já si vezmu Healando. Vezmem 45, naládujem to. Tak, hezky po jednom, klasika, vezmeme ten střelný prach. Dobře. Tady už nic není a tady by měla být leták na jazzový festival. OK, tady je něco zakroužkovanýho, je to S, Z a F, myslím. A to by měla být kombinace, ale nevím od čeho zatím. S, Z, F. Když se podívám do údajů, tak bych to měl tady mít, jo, dobrý. Takže se to nemusím pamatovat, pohoda. Odsudeme skříň. No je. Yeah. Tak jo. Hurá nahoru a za dalším dobrodružstvím. Tak, co pak máme tady? Vlastně tohle to bude vlastně ta stejná cesta, že bych se měl dostat zase do té policejní stanice, že jo. Možná se pletu, ale myslím si, že mi to vede na policejní stanici zase. Tak jo, tady jsem to vybrakoval, tady vlastně patřil ten, jo, ten odznak a tady už to nevypadá. Ale je fajn, že se takhle vracím v průběhu hry a stále nepřicházím o žádný progres, protože se vždycky stalo, že jsem někde něco nechal, protože jsem potřeboval něco důležitějšího. Takhle se aspoň vrátím k tomu a budu to mít zpět. Pokud teda budu mít zase místo. Já vůl jsem si měl dát ty figurky. Ty figurky jsem si měl dát do skřínky, no. Abych to letal zbytečně sebou. A to nevadí. Takže tady nic. Fajn. Jde tady jít dolů? Ne, to šlo jenom za Leona, který tady soupeřil, nebo spíš bojoval s tím... s tím hajzlem velkým. OK, tady to nevypadá. Takže tahle chodba je úplně k hovnu, jak to tak vypadá. Ukáž. Ani žádný... žebříky, nic. Fajn, tak možná ještě víc nahoru, jestli to půjde po těch schodech. Tak, to je ještě za roh pěkně. OK. Tak nahoru a to by mě mělo vyhodit zase u toho kanclu, ne? Takovýho skrytýho, co bylo pod tím, pod tou sochou. Kam jsme strkali ty medailony. Je dobrý, že pan X už teda prostě nepřijde. Pan X je teda rozpáraný, doufám teda. Ačkoliv můžu se mýlet. Tak jo, sem nastrkám všechny figurky, protože stejně zatím nepoužiju. Šupy, šupy, tak. Mám tady 5 nábojů ve zbrani. To je jedno. Jsou doby, co bych za ně dal, ale tak co. Vezmu si zábleskovej. Ať máme něco, čím bych mohl odstrčit nepřítele. A co se týče tady je save, tak to tady savenem. OK. Sem patří ta páka, že jo? Proč tam nejde? Jo, už to je otevřený, aha. Vtipný. Hele, nožík. Nazdar. Ten už se mi hodí ještě, bejku. Takže. Co tady máme? Zamykací terminál, v pohodě. Měli bychom vyřídit nějaké resty, které jsem tady prostě zanechal. Což by mělo být, teda. Ten uzamykací terminál, tam mám ještě jeden rozšířený inventář nebo něco takového a už to moc nepamatuju. Tady je výlevka, tak tam půjdeme asi jako první. Do té výlevky a tam rovnou si nechám vyvolat ten fotografický film. Byl myslím nějaký trezor, ale ten se snad odevřel, ne? V průběhu. Jo, dobrý, pohodě. Tak to je jo, tady to je čistý. Tak a film by měl být tady vlastně vedle těch schodů. Tyjo, tady je mrtvol, hehe. Kdo to tady vystřílel, takhle pěkně. Tak, šupy. Tak, jsem zvědav, co mi to ukáže. A skrýše. Jo, to jsou ty skrýše, co byly i za Leona, ale já jsem je nějak nehledal, nebo nějak jsem se o tom nepídil, no to nevadí. Tak jo. To by bylo. Já mám ještě v pořád růžový klíč, ten károvej. A ten károvej by se dalo někde využít, ne? Tady patří tři trojlístek, takže to nic. A tady to taky nevypadá. Druhý patro, ukáž. Červená bylina, zelená bylina, nějaký prkna, psací stroj, osobní schránka, co tady? Otvor pro roztáčecí kliku.
šla by tam dát tahle. No, to musíme na to přijít. Tak okej, takže já půjdu do druhého patra, tady jsou zamčené dveře. No, oběhneme druhý patro a zjistíme, o co go. Pěkně to tady prošmejdíme, ať nic nepřijde razmár. Nebo po případě minimálně. Tak, druhý patro, jasně, to je tady, vchod. Tak, tady jsem to vyzobal všechno, dobře. Nejsem si úplně jistý, no, jestli ta klika, co mám u sebe, jestli tam zapadne. Tady chci něco v tom? Ne, v kanclu nic nechci. Tak, hlavně žádnýho likera, protože já u sebe nemám žádný náboj do granátometu, bylo by to nepříjemný. Tak, sem patří klíček. To bylo jeho poslední využití. Jo, můžu ho vyhodit, super práce. Tak jo, co pak máme tady? Další náboje, střelný prach, výborná věc. A tady je vlastně poslední písmenko na ten uzamykatelný terminál. OK, to se taky sakra hodí, nicméně. Tohle to teda zkombinujeme. Tak, máme náboje klasiky. Oh yeah, super. Tady jsem to odevíral, nebo ne? Neodevíral, jo, to je divný. A ono to je jenom z druhé strany, OK. Tady teda nic už taky nemáme, tady taky ne. Dobrý, dobrý. Tady je to čistý, takže. Ačkoliv bych tady ještě něco měl najít, podle toho, že to je červený, ale možná to bude jenom nějaký nůž, ne, zapíchlej. Nebo něco podobného. Asi nebude úplně nic horkýho, co bych potřeboval. No nic. Tady vylezem. To je taková paráda, když teďka víte, že ten pan X je prostě, že dostal to, co si zasloužil a že hlavně už za váma tady pořád necupit a už to bylo sakra otravný. Za Leona to bylo zajímavý, ale za Claire to už je takový jako takový zbytečný, no. OK, bezpečnostní sklady tady má, takže jo. Takže už to tady oběhnu asi po 350, výborně. Takže hop. A sem to vlastně patří. OK, ale já teďka zase moji oblíbenou zvonkohru. Jo, takže to bude fungovat, tak už mi někdo z vás psal do komentářů, že to funguje na bázi Pexesa. Nebo prostě zkrátka se to jenom prostě pamatovat, no, to je celý. Ale já vím, že to taková prdel nebude, protože musí, ono to funguje jenom ve správném pořadí, že to musí být vedle sebe. Já musím najít takový ten záchytný bod, čeho bych se chytil. Jo, to je tohle. Jedna, takže začnu. Pravá, tady, tady, tady. A kde je ta třetí? Tady. Tohle, tohle. Tohle. Možná. Kurva. Tohle, tohle, to prdele. Tak. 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 A teď která? Kurva. Ty vole, já jsem viděl, že mám dát tu spodní. A mě z toho jebne. Tohle nebudu nějak komentovat, prostě to nějak musím prostě promačkat, no. Kurva, tohle, to, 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 to. Možná, určitě, OK, bingo. Tak. Šupy to, tady je moje tlačítko, vysněný. Náhradní díl, mrdnem to sem teda. Použít, šup. A je to tam, no. Takže, a teď už mám zjistit, co potřebuji odevřít, ty zbytky. 109, ne, teda 103, to je nůž, to potom tak moc netoužím. A 203 rozšířený inventář, ten chci. Ten se sakra hodí. Tak, 203, prosím, děkuji, děkuji. Bingo, další sloty navíc, super. Velice super. Tak, ale abych to ještě nějak nezakecal, tak jsem ještě vlastně chtěl někde zjistit roztáčecí kliku. Ještě jsem někde chtěl odevřít, což bylo vlastně tady. A tam stejně se potom člověk dostává přes tu střechu, že jo? Což je mi úplně k hovnu a tohle nic to nevím, no.
Jako můžu to zkusit, no, když už jsem tady. Protože pak už se do té policejní stanice nejspíš vracet ani nebudu, takže... Takže tak. Takže to bylo druhý patro. Jo, ale druhý patro, ale z té druhé strany. Takže to musím jít zpátky ke schodům, přes hlavní halu, přes čekárnu. Jo, takže tady tudy ne, budu špatně. Ach jo, já už ani nevím, jak bych tady tu hru nejlépe komentoval, protože už je to zkrátka prostě furt to samý dokola. Je to jenom takový, jakože prostě fakt jenom, vy už chcete jenom zažít konec, jak to vlastně dopadlo, tady jsem tak neudeřený, jo. Abyste prostě viděli, jak to dopadlo s tou Claire, to vás prostě zajímá ten druhý konec a už to není jako, už to není jako takový ten feeling, no. Ty pičo, takhle jsem se jako lek. To už jako jo, tohle jako musím nechat, tohle bylo dobrý, tohle bylo dobrý. Nevím, proč do tebe střílím, když stejně potřebuji jít dál. Prkna nemám, takže nevadí, když sem vlezeš, stejně už tady nebudu dlouho s... To prdele! Já tenhle klíček nemám a je tady likr. Kurva. Kurva, no, tak to jsem teda jako docela to, no. To jsem... Zanedbal. Ty pičo, jsou dva? A kurva. Touhle chodbou jsem opravdu neměl chodit. Dělej, bouchni ty vole, ten zábleskový potřebuju. Oh, ty pičo. Wow, tak teď jsem dostal solidní nářez teda. Teď jsem dostal slušně nakopáno, to se jako... to nebudu kecat, no. Ty vole. Jsem nečekal, že dostanu takhle přes držku. Sorry Claire, měli jsme jít tou druhou stranou. Když mě se nebavilo mě se vracet, takže tak, no. Za chvilku budu litovat, že se vůbec vracím s nějakou roztáčecí klikou, kurva. Tady je to otevřený, jo. Dobrý. Ukáž, jo. Pohoda, čisto, jo. Taky čisto, fajn. Tak co ta roztáčecí, ty prkna si vemu, třeba ještě využiju. Co ta roztáčecí kliká, bude sem? Bude tady pasovat? Ne, nebude. A tak za pokus to stálo, no. Takže jsem sem šel úplně zbytečně. Likr je tady mrtvej, toho jsem sundal díky bohu teda, protože to by mě asi stálo život, takováhle návštěva. A tady taky už nic není. OK, takže já si myslím, že se můžu úplně v pohodě a s klidem vrátit. A půjdeme asi si dodělat ty šachy, no. Protože co jiného bychom tady sakra dělali. Je možný, že jsem na něco třeba zapomněl nebo tak, ale už to budou spíš drobnosti. Nic klíčového pro progres, no. Takže šupy to dolů, doufám, že seš tuhej. OK. Dobře, tak jo, tady to savenem. Pohoda. Nemám tady nějaký léčení? Nemám, mám tady jenom ty šachové figurky, dobře. Takže já budu muset jít zase dolů. Oh yeah, baby. Takže. Uvěříme dolů, doufám, že si budu pamatovat vůbec cestu, sakra. Prostě jenom zkrátka dolů, to vím, sem teda určitě ne, tady doleva to vůbec nejde. Tak, tady vlezeme do těch dveří. No jo, Claire, já vím, že to bolí, doufejme, že najdeme nějakou zelenou bylinu, nebo minimálně spray už jsem neviděl sakra dlouho. Náboje do magnumu, to je dobrá věc, jsem se docela divím, že jsem je přehlíd. Tak, další výtahando, prosím. No, možná tam nechám ty náboje v magnumu, protože kdyby náhodou přišel nějaký zombík, tak ho sundám na jedničku a ne, do něj střílím půl hodiny. Tak.
A je to teda taky všechno v cajku, dobře. Tak, já teďka si přesně nevím, ještě se podívám sem. Jo, to je ten Hank, neboli ten člen té Umbrelly, že jo? Ten se to měl vyčistit. Co je tady? Co jsi tady nechal? Aha, videokazeta. Ale myslím si, že ta videokazeta je úplně ta stejná jako za Leona, takže já si nemyslím, že by na ní bylo něco novýho. Dobře, neříkej mi, že tady bude zase nějaký ten velký obluďák, ty vole, to se zrovna nehodí. Jožiš, jasně, že bude. No jistě, že bude. Proč by tady sakra nebyl, že jo? Každopádně já nevím, jestli se mu chci úplně postavit, no. Ačkoliv bych měl, protože kurva, jak se dostanu dál. Co tohle dělo? Dělalo by to něco s ním. Tak to ne. Maximální výboj držet. Nevím, jak to funguje zatím. On se schoval, nebo kam zmizel? Tak to je divný. Tady má taky nic. Já si myslím, že se vracím úplně zbytečně, protože tady vlastně byla ta druhá strana kanalizace, takže tady to je mi úplně k hovnu. Takže já se vrátím úplně normálně zpátky, až k těm šachovnicím, tam to prostě nastrkáme a hotovo. Nebudu se tady už dál zdržovat, nemá to cenu. Takže. Ještě tady zabloudím ještě víc než teďka. To bych byl nerád. Takže klasika, musím tudyma. Někdo vstává? Nějaký zombie, že bych tady nikoho nechal? Divný. Už mám asi halucinace. Takže, já se teďka podívám na tu mapu, takže to je úpel vodního čerpadla, tady jsem si to vyzobal všechno. Druhá místnost, zdířka, jasně, tam potřebuju. Jak se tam dostanu nejlépe, sakra, já nemám mapy už. Myslím, že tady tudy nahoru, myslím, že ten kanál vpravo, teď se nejsem jistý, ale kurva. Jak je to furt dokola. No jasně, no, myslím si, že jo, tam zrovna kde je ten blbón, tak tam budu muset prolíst. Tudy ma to nejde, tak hovnu. Kurva, fakes. Na čím já bych tě osilnil, kamaráde? To je to nejsilnější, co mám, tohleto. A včetně ten Magnumu, no, ještě ten Magnum mám teda, to jo, ale... Není to nic moc. Počkej, tak já ho trošku pošimrám. Hej, vstávej. Ukáž. To je úplně k hovnu ten výboj. Už tam bleje do vody ty zastraný srágory. No jo, tohle bude ještě prdel. Já tam potřebuju. Tak, myslím si, že to by mělo být hotový. Děkuji. Ještě jsem měl náboje do toho Magnumu, nebo kdybych ho neměl, nevím, co bych dělal. Neboj se, Claire, určitě najdeme za chvilku nějakou bylinu a dáme tě dohromady. Takže jo, to jsme u lanovky, pohoda. Tak, nahoru. Oh yeah. Ty vole, co zase ty tady otravuješ? Prdele, ale když jsem taky levej jak šavle, tak to je těžký. Já mám počkat, až se bude vřeš dveře. Pojď, kamaráde.
kurva, to já ho vlastně nemám kam utíct, no tak to je prdeli. Ale kde je ten? Tak, super, super. OK, OK, tak, co tady máme dále? Jo, tady bych měl využít tohle. To, jak jsme četli na tom, na TT, na tom jazzovém koncertě, nebo co to bylo, kde to je? Kurva, kde to je? Pamětní foto, zámek, pokyny, tady to, čmaranice, ne, interní zpráva, taky nic. To je divný. Kurva, kde to je? Tak já se jako na to asi úplně nepodívám, no. Kanály. Leták na jazzový, jo. S, Z, F. Dobrý. S, Z, F. Co tam máme? Náboje do samopalu. 100 nábojů, ty vole, tak to jo. To potěší. To je jako very nice, no. Tady něco není, nějaká kytka, ne. Tak já počítám s tím, že já musím zase tudy má dolů, že jo. Klasika. Všechno brát oklikou. Oh yeah. Tady jsem už vlastně byl, fajn. Tady bych to mohl savenout. Konec konců, tak. Já nevím, jestli úplně tam tu kazetu chci dávat, protože já mám takový pocit, že na té kazetě bude úplně to samý jako za Leona. Ale jako můžu to zkusit, třeba se mýlem, no. Jo, je na ní úplně to samý. To nemá cenu ani přehrávat dál, fajn. Tak, tohle uložím, mohl jsem to vyhodit, to nevadí. Takže vezmeme si figurky všechny. Tak jo. A jdeme si hrát s touhle kulišárnou. Takže, co tady mají napsaný? Nejdřív teda zandám všechny figurky, kam po správnu patří. Takže sem patří normálně ten pindjour malej. Tak, tady je normálně, tady má být jezdec. Ten tam je. A jo, no tak pohodě, a teď si se musím hrát. Věž je vedle koně, ale ne naproti královně. Takže věž. Královna nesmí být naproti, takže ji dáme sem. Tak. A vedle dáme krále, asi hádám. Bude to fungovat? Aha, tak nebude. Takže já to budu muset celý proházet, hádám, co? Král není vedle královny, ale je naproti koni a nakonec kuní tam, kde je jeho obrázek. Ty vole. Král není vedle královny, ale je naproti koni. Král je naproti koni, jo? Ale kůň není na tom místě, kde má být. Ty vole, to nebaví tady ty hádanky už, vyloženě ne. Takže kůň nemá být tam, kde má být namalovaný. Tak půjdeš do hajzlu. Krále dám na místo tebe, hádám. Jestli to tak chápu dobře. Počkej, ale tohle je král, hovno. Takže ten patří sem. A královna půjde sem. Tak to asi stejně moc nefachá, koukám. Ach jo. Nakonec kůň není tam, kde je jeho obrázek, no, tak to je dobře. Ale proč to kurva nesedí? Počkej, ten král má zůstat na tom stejném místě? Ty vole, já nevím. No.
tohle je teda dáma. A dáma má být vedle koho teda, ty vole? Věž je vedle koně. Ještě vedle koně, ale ne naproti královně, takže pokud toho koně jsem musel přemístit, tak to dáme sem a královnu dám na opačnou stranu. Tak to taky nesedí, protože tam je zase ten král, že jo, to píči, ty vole. Jak my to teda uděláme? Jak to mám kurva chápat? Takže jako my se nezůstali za Leona stejný, no? Čekajte, že tady je král a vedle něho je královna, ale to nemá být takhle. Takže jak, vole? No nic, dámy a pánové, máme dveře otevřený, ale tady bych to pro dnešek utnul, protože si myslím, že už je to sakra zase dlouhý. Takže se omlouvám, že tady byly trošku takový ty výpadky, než tady člověk se s tím laškoval a tak dále. Naštěstí jsem to teda střihnul, abyste to nemuseli tady tak se mnou tolik trpět. OK, takže já myslím, že do dalšího konce, nebo do dalšího druhého konce za Claire Redfieldovou nám už zbývá tak možná 2-3 videa, možná 2, nevím, nechci kecat. Každopádně, pokud se vám líbí moje tvorba, zanechte mi like, koment, odběr, popisku videa, Instagram a nějaké stránky, kam občas to přidám, tak se určitě můžete podívat a u dalšího videa zatím ahoj.